a je pořád na férovku, já jsem Petr Holec a se mnou ve studiu jako vždycky politolog Jan Kubáček. Já vás všechny zdravím a přicházím velmi spokojem, že dneska jste v bílém tričku, takže konečně zase ta bitva, která splála minulém týdnu, tak snad vypadá sklidnění a uvidíme, jestli to teda je dneska jenom taková pauzička je, mezi boji, anebo opravdu pověstná bílá vlajka. To je mírová, mírová smířlivá barva. No, no, Taky jste mírotvorce. Jsem, jsem, protože jsem mírový štváč, jak, jak by řekl Jindřich Šídlo. No, pokud je o mír, máme za sebou první týden s nově zvoleným prezidentem Petrem Pavlem a tam to úplně mírový není, řečeno metaforicky, Petr Pavel sliboval, že bude takový úřednický, spíš upozaděný eh, prezident. Eh, vykradl Václava Klauze s tím že s tím jeho slibem, že bude aktivní, ale ne aktivistický prezident. No a ještě vlastně není prezidentem, oficiálně je, je, je teprve zvoleným prezidentem. A už vidíme, že se chová vlastně jako by zaváděl buď prezidentský systém, nebo jako kdyby byl premiér, nějaký paralelní, stínový. On už se vlastně sešel já to teď zkusím vyjmenovat, ale určitě na někoho zapomenu, protože to je celá řada. Sešel se s premiérem, sešel se s oběma šéfy obou parlamentních komor, sešel se s šéfem nejvyššího kontrolního úřadu, sešel se s policejním prezidentem. Začal se dokonce snad scházet s některými ministry, sešel se s šéfem BIS, čili s šéfem tajných služeb, začal vyhrožovat podáváním trestních oznámení na, na pražských hráta končícího prezidenta. Já mám pocit, že, jsme, že tady zažíváme, já jsem to nechtěl používat nikdy lidi, že jo, protože je generál Petr Pavel a má tu, tu vojenskou minulost, tak mu začali říkat Pinochet, ale ten nástup je trošku pinochetovský. Já vlastně mě napadá, komu ještě nevolal a e, napadlo mě, já sám jsem napadl sebe, že mě ještě nezavolal. Ještě se se mnou nesešelcovi, jak se na tom? Uh, no, já furt čekám, kdy přijde na Férovku a zjedná tady pořádek trochu, protože je to tady zatím bohu, bohužel ne, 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 takové jako ne, ne, ideově nejasné, rozbředlé prostředí, by všichni řekli. Ne, já musím říct, já jsem velký milovník moudrých textů Jaromíra Nohavici a vzpomínám si jako. Má... To teď radši neříkejte, to zavání tady už taky ne? <laughs> To zavání dezoláctvím a, a dezinfo. No a tam je nádherný příměr, který si myslím, že na ten dnešní díl nádherně jako přiléhavě sedí. Protože tam je kouzelné spojení tělo Ramba hlava Havla. A jo. já se přiznám, že u Petra Pavla, jak já jsem hodně popularizoval poštovní známku, na níž trvám, dokonce tak silně, že Česká pošta vypadá, a Petr Pavel vypadá, že do toho půjdou a udělají speciální edici pro Jana Kubáčka poštovní známky. Jo. Petra Pavla. Jo, limitka to je pro mě. Jo. To je pro mě to Protože je... Je on jednak říkal, že, že by nechtěl. No, ne, právě tam jsem no, byl ten osudový kuhy. hlas který jo, to zvrátil. Takže tímto zdravím Českou poštu a všechny filatelisty světa. Bude to pěkný. No, No a já pracovně Petru Pavlovi začínám po tom, co jsem zažil ten týden. Jako politolog a divák a daňový poplatník této země jsem pečlivě sledoval jeho výroky, kroky, vyjádření, telefonáty, setkání, promluvy a já už jsem si dal titulek, že to je Havel se samopalem. To je krásně sametový. <laughs> a flanelový se vším všudy. Protože přijde mi, že ten tým se pokouší hodně tady vytvořit, což je jedinečný, když mu jakou měl minulost a v jaké pozici byl v roce 89 a v jaké pozici tehdy byl Václav Havel. Přesto dneska marketingový tým, nás všechny, jeho marketingový tým a blízké fandící okolí nás přesvědčuje, že to je pokračovatel Václava Havla, že to je to zosabnění pravdy, což je hodně ambiciozní prohlášení, zvláště když je na začátku mandátu a bude ho čekat spousta nesnad rozhodování a spousta nesnadných podpisů, tak býti automaticky na straně morálky a automaticky říct, že jsem něco mezi mistrem Janem Husem a Václavem Havlem, tak je velký cíl. Já jenom do toho krásně skočím. Václavu Havlovi k tomuhle chyběla jedna zásadní věc a sice kočíčka Micka. Ale mluvčí, mluvčí nového prezidenta Pavla už nás ubezpečila, že Micka bude pokračovat dál. A bude tak. státní. Jo. A proč Havel se samopalem? To zná, tady je to taková ta, ta, role toho morálního apelativního politika, kdy teda je fascinující, že vlastně celou řadu těch telefonátů, kdy část těch světových státníků volala jemu, část volal on sám, tak vlastně tyhle ty, tato silná prohlášení argumentuje a obhajuje tím, že to dělá stále jako prezident jenom zvolený, bez plnohodnotného toho toho klíčového mandátu a těch klíčových pravomocí, tak jsem zvědav, jestli potom ty kroky upraví nebo naopak přitvrdí. No to nechtějme vidět, k tomu <laughs> co tu se váhu. stane, až bude inaugurovaný. Tak, ale mě to opravdu přesvědčuje, že to tak trochu, a to se dostáváme k tomu jeho budoucímu prezidentství, fakt bude kombinace Havla se samopalem, že zkrátka to bude výrazný politik v takové té oblasti zahraniční politiky, bezpečnostní politiky, vojenských projektů, vojenských strategií, vojenských zakázek, ale myslím si, že co se týče ekonomika, sociálna, to, to si všimněte, to úplně vypadlo. Teď se jakoby řeší, že teda vyjede. Teď už se všichni vlastně uklidňují tím, že když pojede na, do ústí, tak automaticky to je ten zásadní krok. Jo, což mi přijde jako fascinující. To je, jak kdybych já prostě teďka řekl, tak hele, jedu plácnu do Břeclavy v marovském kraji, zatleskejte mi, mám splněno. Že úplně vypadlo typu, s kým se potká, co bude ta cesta obsahovat, jakým tématům se chce věnovat, co těm lidem chce přislíbit, jak to případně chce řešit, jak ty podněty případné nabrané z té cesty chce přenést na úroveň vlády, státních úřadů. Teď je jenom argument typu, nebojte, pan Pavel pojede do Ústí, nebojte, pan Pavel pojede do Karlových varů, pan Pavel pojede potom do dalších regionů. Ale, takže tady je to velice obecné, velice univerzální, což mi jenom říká, že tady možná hrozí, že Petr Pavel se stane možná nechtěně, ale stane takovým automatem na podpisy pro vládu Petra Fialy, pro ty kroky, které se na nás chystají a že to bude teda smršť, že to bude lavina zdražení ze všech úhlů, a ze všech možných alternativ. A že vlastně to symbolické si ponechá čistě na tu vojensko-bezpečnostní a mezinárodně politickou hru. A tam mám dojem, že je to pokus, jako to je ten tak havlem, typu, že najednou tady se zase skloňují Dalajlámové. Já záměně říkám Dalajlámové, protože ono to je vlastně vždycky určitý typ politiků, kteří jsou jako automaticky ty trendy, jsou ti mírotvorní, jsou to ty holubice a velice často nenásledují už další kroky. Ona jedna věc je podat si ruku, poklepat si na rameno, ale pak si říkáte, a co bude to B, C, D a až někde F. Pak si vždycky vzpomenu na paní Sutí, jak potom, jakou ona byla prezidentkou <laughs> tamhle barmě jo. a Ono to kolikrát je potom takové jako varující. E, tam se že... to trošku zvrtlo nesprávným tak, tak. směrem. Že si právě ne. říkám, že takové to jako a priori typu e, bílá vlajka a jenom určití trendy, politi trendy politici a trendy diplomacie mě vždycky děsí. Takže Ale uvidíme, jestli. Teda... Tam jenom dodám, v Barně působí neziskovka premiéra Fialy, ta se stará o zpráva barms, barmských žen. E, každopádně, já když sleduju Petra Pavla, tak mě na Padla, já mám rád politiku, protože je plná ironií. A Petr Pavel, když kandidoval, tak furt nám opakoval, nejsem generál, ale současně si udělal webovky generál Pavel. On, Krič vypustil, on vypustil to, to křesní jméno. No a teď jakoby, Jak se říká, co se mladí naučíš, to do smrti nezapomeneš a teď v, v něm znovu puknul ten voják, prostě co se naučil na té akademii Antonína Zápotockého, tak, tak, se chová jako voják, který ho, když prostě menují do nějaký funkce a hodnosti, tak okamžitě začne jednat odhodlaně a... a seznamuje se s terénem velmi Seznamuje se s terénem a, a stylem nepřítele. A tak on jedná a e, mně se ještě líbilo to, jak vlastně všichni ministři najednou si stoupli do latě a začali říkat, že jak mu chtějí přenést e, Jurečka, minister práce a sociálních věcí, důchodovou reformu, e, minister financí, e, DPH a, a další daně a minister Bartoš svoji agendu, agendu digitalizace to bylo skutečně jako kdyby nastupoval nový premiér a a, a nějak zapomněli na to, že